Dobrý den, klid a pohoda jsou v životě člověka důležité a přesně toto vám nabídne tady tento dům v Uherském Ostrohu na okraji obce. Dům nabízí v přízemí uzavřený vstupní salonek, chodbu, garáž, sklep a technickou místnost. Skýtá tak dostatek úložného prostoru, který je na domě určitě potřeba. V patře najdete bytovou jednotku o velikosti 3+1 s velkým balkónem. Po rekonstrukci by obývák mohl vypadat třeba takto. A kuchyň třeba zase takto. Prostory domu jsou vyklizené, nový majitel se tak hned může pustit do tvorby nového domova. A pokud by si chtěl odpočinout a nabrat síly, určitě se mu bude hodit krásná zahrádka, kde si může dát třeba kávu. Když chcete vytvořit nový domov podle svých představ, tento šumperák pro vás bude určitě dobrou volbou.